Tak já jsem Tatru 805, která se zúčastnila cesty kolem světa, kterou řídil pan inženýr Jiří Hanzelka. Vlastně objevil poprvé v Tatře, když jsem byl na zkušebně, a toto vozidlo nám sloužilo, protože v té době ještě nebyl zkušební poligon, tak sloužilo jako technický zabezpečovací kamion, který se používal při zkouškách, když jezdili Tatry v terénu, tak my jsme tam měli takovou menší dílnu. A tam se mohlo i odpočívat, když jezdili dva řidiči. No a pak se toto vozidlo vytratilo z areálu Tatry, tak jsem po něm začal patrat. Vozidlo sloužilo u hasičů v Prlově a odtamtud bylo dáno nebo prodáno někde dál. Nakonec jsem ho objevil v obci Bystřička, kde sloužilo jako skladiště stavebního materiálu. Vozidlo bylo ve stavu nepojízdném, bylo hodně skorodované, tak jsme společně s firmou mého bratra Milana a se spoustou kamarádů, kteří mi pomáhali, začali vozidlo renovovat. Plány byly jediné a vynikající, druhá 805, která stala v muzeu, takže tam jsme chodili a dívali se, jak co bylo provedené, protože v tom vozidle to nebylo dochované, takže jsme podle té červené renovovali tu modrou.